chtěl toto hosté, všichni jsou fakt jiný. Zrovna moje Pojď! Yeah!
čase. Jedna, jedna. Kurva, to je na jedna míl! Ne, tohle ještě mi chybí. Ještě musím jít, to je prozorně. No, tak co? Tak, Mezo. Máme po zápase s Čechovicama v Čechovicích 2-1 vítězství. Jak jsi to viděl, ten zápas z pohledu Brodku? No tak vítězství je výborný, samozřejmě 3 body, že? Domácí teda začali líp, nám to trošku trvalo, když jsme se dostali do tempa. Ale pak si myslím, že se docela hra vyrovnala. Myslím si, že to bylo dost vyrovnané utkání a taky hodně tvrdý, emotivní, což je pravda. Dali jsme první gól, ale bohužel jsme to do poločasu nevydrželi a nechali si v poslední minutě vyrovnat. Tak jsme si o poločasu řekli, že nebudem vůbec povídat s rozhodčíma, i když je to těžký při takovým zápase vypjatým. Ale prostě dopadlo to nakonec výborně. Vy jste si nechtěli povídat s panem Protivánkem? No, tak jako, no, já myslím, že to je naprosto zbytečně si povídat s kýmkoliv s rozhodčíma, ale tak jako... Jasně. Ono to k tomu patří, no, tak jako někdo se neudrží a v tom zápalu boje se to prostě někdy stane, to nevadí. Mm. A v závěru nás podržel teda, musím říct, Marafiest Golman, chytl tam minimálně 3 tutovky domácích, takže jsme rádi za 3 body, ale myslím si, že jsme si je vybojovali. Jasně. Mezo, jak ještě možná dotaz, jak to vidíš do sezóny, jaký máte cíle jako Brodek? No, já bych chtěl zůstat v horní polovině tabulky. Jako. Určitě. No, někam se posunovat hodně vysoko, to asi ne už teďka. Mm. Tu bilanci máme tak nějak vyrovnanou. Mm. Kdyby jsme klesli do spodní poloviny, to by byl zklamaný. Mm. Dobrý. To stačí, ne? No. Díky. Tak jo, měj se.